Tak, doufám, že to nebude ten zrovna zlé. Já jsem řekl říct, vole. Já mu dám vole, že je dobře. Jo, úřední hodiny jsou, doufáme. Je to tady. Čuka, to si nebude. A, je tady páček! Já znám babičku! Viděl jsem tu krásnou vizíčku! Tu krásnou vizíčku, jak jsi tam mě dal... Jak prděl? Jsi faskovaný, ne, vole? Takže... Jak prděl, vole? Tak je to tam daný, ne? Dal jsem mi video? Tak si k tomu žádři! Jádři se k tomu! Co pak, ty jsi tady spínkal? Tak si k tomu žádři! To je vnout? Ne, teď si k tomu žádříš. Máme tady nějaký zápasek v tý faskovaný. Ty jsi říkal, že to teda dáme? Ty mu to dáte, ty vole, ty... Kdy to dáme? Řekni mi, kdy to dáme? Tohle to mi neříkaj, že se budete tady dít, vole. Kdy to dáme, mi řekni. Já jsem řekl, že s tebou nebudu domů, vole, bo já tě mám fackovanou. Fackovanou, ty jsi to dopíči, ty vole. Ty jsi to přijmu. Je ty dopíči. Řekni mi, kdy, kdy. Vidím, že jsi totální močka, vole. Ty jsi na úsadě do prda, kdy se stále. Dobrý, tak mi řekni, kdy a já jdu do hajzlu. Kdy? Kdy? Mi řekni, kdy. Já to tak nebudu se s tebou, ty vole. Řekni mi, kdy. Je ty dopíči, ty, já to nestáším, ty vole. Dobrý, tak bereš to na září? Bereme to na září? Září, ty a já fackovaná. Bereš to? A ty majitele, ty víš, já to byl vážně, ne? Bereš to září? Ale já ti opravdu budu facku. Tak pojď. Pojď, ne? Ne, počkej, já tě. Dobrý, bereš to září? Já tě, ty bereš to září, mi řekni? Ty buzerante, ty vole, vypadněte z mýho úřadu. Dobrý, tak mi řekni, bereš to září? Já jsem řekl, že si v září s tobou dám facky do peči, ty vole. Dobře, vole, tak září, vole, ty močko. Beru to, vole. Ještě jedno, takhle tam to vole. Ještě jedno, vypěte ty piči, vole. Kolo to nedáš ven, ty vole. To zářím, vole. Těším se na tebe, ty močko. Zářím.